vítáme vás na Evils Prague, teďko na Amatérek. Jdeme si projít společně backstage, takový prostě zákulisí, co tady máme. My jsme si koupili Evils vody. Žádná jiná voda se tady neprodává, tak bychom neumřeli žízní. A jdeme si projít spolu zákulisí, jak to tady vypadá. Nějaký navis Nutrition, vůbec neznám tuto značku. Pochutnali jsme nějakou tyčku a nějakou klobní výživu, vůbec to nebylo dobrý. Ne. Jsem ještě nechat nalíčit. Jo no, potom když jste vošklivý třeba jako já, tak se tady můžete nechat nalíčit. Profesionální lyčířů. Tady když jste málo opálený, tak vás na to nastříkají barvou. Tam je potom stage, tady je vlastně Evils stánek s nebí, kde si můžete koupit nějaký předražený oblečení. Mají tady i Fit Meal, kde si vlastně můžete dát nějakou krabičku. Tady Chevron Nutrition, těch známějších značek, kde je Michal Křižánek vlastně. Léčící světlo, jak to je vlastně. Může dělat ultračervený záření, nebo to taky jo. Pak je tady vlastně Josef Adl, to jako fotograf. A to je vlastně všechno. To je všechno ze zákulisí, z toho tady není. Není tady ani Extra Fit, ani Amix, ani Promin, tady není vlastně se stánkem. A závody jinak vypadají hezky a podíváme se společně až na finále. My jsme viděli semifinále Classic Physique a Kulturistiku. Bylo docela dost závodníků, tak se potom společně podíváme až na finále, na to nejlepší a pojďte si užít spolu s náma. Sen Nova Fanouška se naplnil a konečně se pustil do hry Elite. Asi to nebyla hlavní, tak mě zajímalo, jaký se ten nápad. Co prdělo? Jsme si zašli na kávu. Bez zákusku, bohužel. Bez zákusku? Doplnit kofein. My tady jdeme trošku potunit krabičky v Mekáči. Jako pálí docela, jako voní docela ostře. Nebudu přehánět. Děkuji, Mario. Mario si toho tam vylil litr, tak. Kašek tam protřepává. To ochutnat? Nejdu, tak nebudu si kazit kafe. Já jsem si právě říkala, to by byla kombinace. My odejdeme, nevezmeme si deštník, že jo? Klasicky začne totálně chcát. Na Olympii jsou 150 kg, podle mě boli ještě některý větší velikoro chlapí, jako možno prvej desině některý na Olympii, takže uvidíme. Jak se to líbilo Rafaelovi, ten tvůj odchod? Tahle soutěž byla vyprodaná. No, já jsem moc rád, že tady vidím spoustu známých tváří, se kterými se tady potkáváme už na několikátém ročníku. Tohle už je 10. ročník Evils Prague, ať už to bylo tedy Prague pro celkového hodnocení. Kategorie Women's Figure se stává závodnice s číslem 20. Number 20, Michaela Ginz, Česká republika, Čekia. Michaela Ginz, Česko,
vítězí v této kategorii. Ladies face the back. Face the front. Number 8 and number 9 switch. Ladies face the back. Face the front. Number 8 and number 9. Overall winner in the women's bikini is number 8, Henrietta mezi profesionálky. Congratulations! Face the back. Gentlemen, spread out. Give yourself a space. Gentlemen, face the front. Number 39263, switch. Overall winner in the men's physique. That celkový vítěz je number 200. 95 bucks million Petrov from Bulgaria. Side chest. Face to back. Back double biceps. Face to front. Abdominals and thigh. Favorite classic pose. Vítězem men's classic physique se stává Patrik Helčík. A samozřejmě zase předávání nejenom medaile, ale také poháru pro celkového vítěze Evels Prague Amatér 2022 od Petra Fikra. Takže druhé místo získává, no našel bych to tam, Jiří Vacek. Pětný. Front double biceps. Front lat spread. Side chest. Face to back. Back double biceps. Back lat spread.
side triceps. Abdominals and thigh. Most muscular. Side triceps. Gentlemen, face the front. Pose down. Dámy a pánové, celkovým vítězem, the overall winner of the men's bodybuilding category is Pavel Červinka! Tak, Martin, my se k nebi přichází také pogratulovat. Samozřejmě už tradiční ceny, tradiční trofeje, hlavně ta symbolická profesionální karta. Tak je po Evlsku, my frčíme domů, je nějakej 10 hodin večer, takže se to celkem protáhlo. A jenom takový rychlý zhodnocení, jak se nám to líbilo. Byly to asi zatím nejhezčí, nejpovedenější Evosko, co jsem viděl. I co se týče profíků, tak mnohem hezčí. Krásná stage, krásný efekty, prostě jako sladěná hudba, to pozadí, fakt krásně jako to bylo udělané. Ale třeba, co mě překvapuje, co nechápu, tak bylo semifinále ráno a finále večer. A normálně nechali pozovat na finále večer, ale přitom už měli dávno výsledky z rána. Takže nechápu, proč teda vůbec pozovali jakoby večer, jestli to bylo pro diváky, nebo proč je prostě jakoby nechali pozovat, přitom už jako bylo rozhodnuto a už jakoby nemohli ovlivnit výsledky to finále právě večer. Tak je to takový zvláštní, protože vždycky i při tom finále večer, tak jakoby to mělo nějak, jako mohli ovlivnit ty výsledky pořád. Takže to bylo jenom takové překvapení. Jinak byla i dlouhá pauza, že vlastně semifinále skončilo někdy ve 2 hodiny a finále bylo až někdy o 6. Takže to samozřejmě prostě potom končí takhle pozdě večer, což taky není úplně ideální. Ale jinak fakt krásný závody, my jsme si to užili. Stánku tam moc nebylo, není se ničemu divit, jako lidi nic nekupujou a to, takže se těm stánkům se to nevyplatí. No a co tobě, jak se to líbilo, Šáry? Mně se tady bylo fakt jako krásný závody. Bylo to první moje NPC závody a úžasný, no, ty efekty celkově, ten úvod, bylo úplně uváděli, no. Bylo úplně narváno, jakoby, co se týče publika, jakoby, tak bylo plný pódium diváků, což bylo úplně super. Lidi fandili, to bylo fajn. Takže za nás moc hezký závody a doufám, že se vám video líbilo. Pokud dejte tam like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Čau.